Zase ty pupence, květy a tráva, já jednou na jaře scvoknu. Jaro se nám pomalu, ale jistě blíží, už ho očekáváme se vší parádou a radostí a jistě nás už svrbí také ruce pro práci na zahrádce a také na jarní generální úklid a provětrání našich příbytků, chat a chalup. Takže za prvé vyvětrat, protože tím zamezíme tvorbě plísní, za druhé je dobré tam trochu zatopit a nejlépe dát i nábytek od zdi, aby se teplo dostalo i tam a zamezilo se tvorbě vlhkosti. No a pak je dobré také ty naše příbytky a chatky trošku vydezinfikovat a na to je super účinný domácí eukalyptový přípravek, který si uděláme úplně jednoduše. Smícháme si v nějaké sklenici pár eukalyptových lístků se 100% alkoholem, no 100% prostě s čistým alkoholem. Teď je dobré ten eukalyptový dezinfekční prostředek nechat pár hodin louhovat. Já už ho tady mám samozřejmě nachystaný, takže teď k němu jenom přilejeme trochu vody a naplníme butelku s rozprašovačem. Můžete přikápnout pár kapek esenciálního eukalyptového oleje. Ten má úplně zázračné vlastnosti. Antimikrobiální, antivirové, antibakteriální a také skvěle působí proti plísním a houbám. Takže tohleto se doma vyplatí určitě mít. No a teď už jenom naplníme lahvinku a jde se dezinfikovat. No teda nejenom, že nám tento domácí dezinfekční prostředek zatočí se vším, co není vidět, ale nechceme to tam mít, tak to i krásně voní. Tak, dezinfekci bychom měli za sebou a teď už se jenom podíváme, co po zimě okna. No a na to mi hodí odborný oko Martin. Nazdar, Martine. Ahoj, Láďo. Čau, prosím tě, potřebuju po zimě omrknout okna. No, proto jsem tady. Tak pojď. Pojďme na to. Martine, pomaličku to tu dávám dokupy, podlaha už je vybetonovaná, ale okna, ta se rosí a rosí, což je asi normální, co? Je to normální u starých špaletových oken, říká se někdy Kaslová. Na staré chalupě se obyčejné sklo v takových starých oknech opravdu rosí. No ale já nechci, aby se rosilo. Jaký to má, prosím tě, řešení, jak tomu zabránit, aby se to nerosilo? Obyčejné sklo v takovém špaletovém okně lze nahradit moderním izolačním dvojsklem. Říkáš moderní, ale hodí se to moderní sem do těch starých oken? Určitě se to hodí, je to velmi vhodné i na starou chalupu. I když je to starší domek, to sklo tam právě udělá tu úžasnou službu jako v nových oknech a nadšení jsou z toho třeba památkáři. Chápu to správně, že tedy zůstane rám, akorát vlastně se vymění to sklo. Přesně tak, je to jenom výměna skla ve starších oknech. Ve venkovním křídle se obyčejné sklo vysadí, očistíme od původního kytu a vyfrézujeme frézou drážku pro nové moderní izolační dvojsklo. Opatříme nátěrem, aby nám to vydrželo a následně vsadíme dvojsklo do této drážky a potom se to celé zatmelí trvale pružným tmelem, který opravdu vydrží. Získali jsme menší úniky tepla, zatočili jsme zrosením a díky těsnění nám také ubyde hluku. Jde ta výměna aplikovat pouze na ta stará dřevěná okna? To je výborná otázka. Láďo, plastové okno má klasické dvojsklo, staré dvojsklo. No a to jde nahradit velmi jednoduše izolačním trojsklem. V podstatě výmění se pouze zasklívací lišta. Tady je široká, tady je úzká. Taky bez bourání? Taky bez bourání, to je ta vychytávka. No tak, nové sklo ve staronovém okně, paráda, takže podlahu mám, okna taky. No tak snad už tu místnost, Martine, někdy konečně dodělám.